Pomocník na baruně. Meč mě zvolil, abych byl vaším novým králem. Slibuji, že budu vládnout pevnou, ale spravedlivou. The same! Who are they? We are the keepers of the sacred words. Ni, Peng, and Ni Wom. Those who hear them seldom live to tell the tale. The knights who say Ni. We are the knights who say Ni. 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 We need a shrubbery. Shrubbery! Ni. Ni. In exactly 2 hours! Me! Me! Go! We need the shrubbery! In 2 hours, exactly! Go get it! Now! This group... Me! This way! Me! This group! This way! This! And the last group! Go! That way! This! Go! Now! Go! Vítám vás dnes tento zvláštní den na svém hradu Camelot. Camelot! We're knights of the round table, we dance when we're able. We do routines, we call the scenes, we footwork impeccable. We dine well here in Camelot, we eat ham and jam and spam a lot. Tento den je zvláštní tím, že se opět po 10 letech pořádá rytířský turnaj. Vidím, že se vás tady sešlo mnoho, kteří se budete ucházet o titul nejlepšího rytíře v říši. To je asi tak na úvodní slovo všechno a teď bych poprosil svoji osobní prostopášníci, aby vám řekla, jak den bude probíhat. Takže jaký vás čeká program? Nejprve bude zde královský turnaj na koní, poté bude slavnostní tanec šlechtického rodu. Pak zpívání kramařské písně, břišní tanečnice,
A potom samozřejmě na různých stanovištích budete moct zkusit si chodit na chudák, lukostřelbu, teda kušostřelbu, hod oštěpem, hod kroužkem a to je asi všechno. Katapult tam. A můžete samozřejmě potom si zkusit skluzavku zase do potoka. To samozřejmě platí pro rodiče, potom po těch stanovištích můžete si to vyzkoušet taky. Můžete i ten sešup do potoka, ten je bezvadný. On second thoughts, let's not go to Camelot. It is a silly place.